Dnes si ukážeme, jak pomocí automatizace aplikace Power Automate, kterou máte v Microsoft 365, to znamená, mají tam většina lidí, kteří mají běžné licence. Aplikace je zdarma a většinou věcí tam také vytvoříte zdarma, pokud to není nějaké složité. A pokud v Power Automateu neumíte, nezoufejte, existují tam i šablony. A na šablonách se právě jednoduše můžete vlastně i Power Automate začít učit. My si dnes ukážeme jednoduchou šablonu přímo tedy v Power Automate. Jak se do něho dostaneme? Klikneme na aplikace, můžeme například tudy přes všechny aplikace, Power Automate, tak. A zde vlevo máme šablony. Já si pro naši ukázku vyberu tuto jednoduchou šablonu a to upozornění a e-mail při nahrání nového souboru do úložiště OneDrive. Vždy, když šablonu otevřeme a zeptá se nás to na připojení, my již tady máme připravený tedy náš účet, tak to se přihlásíme. A pokud tam máme zelené fajky, jsme přihlášeni a můžeme pokračovat. Tady uvnitř této šablony upravíme parametry, které to po nás chce. Vybereme ve OneDrive složku, já chci tu rootovou, tu kořenovou a necháme to takto defaultně nastavenou. Můžete si s tím vyhrát, jak budete potřebovat, ale myslím, že teď pro ukázku bude stačit takto jednoduše. Tady máme pouze nepřipojeno, tak jenom to tady připojím. Tak, připojeno k notifications. A tady máme ještě jedny neplatné parametry, takže komu chceme ten e-mail zasílat? Chceme třeba takto na firemní e-mail, dokonce nechci na svůj. Mohu případně tam dát svůj vlastní testovací, jaký chci. Těch e-mailů tam jde více. Potom, pokud pracujeme v českém prostředí, tyto defaultní hlášky změníme na češtinu. Teď pro tu ukázku to není potřeba, ale v předmětu je, že vám tedy se nahrál nový soubor na OneDrive a bude se vám tam dotahovat název toho souboru a dále je to tedy nějaký text přímo v té e-mailové zprávě. Opět můžete přeložit do češtiny. A tady vidíte, že tam budete mít doplněny i vždy dynamicky ty cesty, to znamená, to se mění na základě toho každého souboru. Opět nějaké rozšířené parametry, to už záleží na vás. V tento moment mám teď doplněno vše a dám uložit. Pokud by byla nějaká chyba, zahlásilo by se to. Tak, tok je připraven a můžeme ho otestovat. Takže potom už otestujete jen tím, že byste v tuto chvíli na OneDrive přidali nějaký soubor, pustili byste vlastně testovat a ručně byste spustili takto. A v momentě, kdy já bych tam měla ten soubor, dala bych testovat, tok by proběhl, přesla by vám notifikace. Pokud ne, řešíte potom potíže. Takže to je vše. Tak to funguje obecně šablony v Power Automate. Hodně štěstí při tvorbě.